Čus lidi, tady je Nefis a vítám vás u dalšího videa. Dneska to je druhá část, jak předělávám z bůdu na bronz. Já nebudu zdržovat a jdeme do hry. Omlouvám se, že jsem dlouho nevydával videa, totiž jsem něco dělal. A bude intro na začátku. Ještě s tím dělám, ale něco málo to bude. Bude tam Nefis prostě a můj oblíbený Brawler Kit. A fuj. Pozor. Ne, ten ubírá. Karl. Kájo, nech mě. Dobrý. Ultinu mám, to jsem v poho. Po Melodidu. Protože tohle je asi za mě nejlepší funkce jeho RTho. Nejlepší funkce, nebo ultina, co má. Tak. Má po ptákách. A tyhle videa už budou propracovanější. Protože za chvilku budu mít 20 odběratelů. Teprve mám 17, myslím. Jak dáme 18, tak můžete se na co těšit. No, tam jsou odměnu. Tak nebudu zdržovat. A jdeme do hry. Lidi, takže já už mám setup. No, jako skvěle je. Ale počkej, jo. Budu dělat svůj playlist, jak předělávám z boodu na bronz. Nevím, je to super. Nevím, ale je to jako tak akorát, prostě. Teď, jak jsem se zlepšil v tom, tak mi hodně lidí kouká na videa. Což jsem rád a děkuji za to. Bojím se, jak seklo. Nevá. +1, ale to nevá. Myslím, že dneska dáme na R-Team 250. Ještě je do toho, že jsem si vylosoval Brawlera, na kom budu dělat prestiž. A to je Spike. Takže na Spike mám 250 pohárků. Nevím, ale asi to bude hodně těžký. Bude to hodně těžký. Teprve 250 pohárků. Ještě se to dá. Mě zajímá, v čem je RT nejlepší. Já ho mám rád kvůli tomu, že má dobrou ultinu. Poslední 6. A řekněte mi, jak vám dělat náhledáky. Jaký se vám líbí. Ale Mína, ne, jo. Ne, Mína se healuje. Hele. Ne. Pusosu, myslím, jo. 242 lidí. Jdeme zase do hry. Toto video už je úplně jinak. Všechno, co tady je, ten zvuk, jak tam bylo vždycky to šustění, tak už to není. Bude tam pěkná písnička, lidi. Já nevím, jakou si stáhnu a myslím, že to bude to pěkná písnička. Já se mezi tím tady vemu. Dělej. Ne. Inteligent. Jo, nevím. Ne, +1. Prosím, +1. Jo.
jdeme zas do hry. Tak, kde to je? Takhle možná můžeme dát. To může být na prvním místě. Ano jo, dobrý. 60, tak. Cípák. Tak. Za chvilku se mi nabije ultinka. Dělej, Daryl. Jo, ultina, dělej. Tak, asi tady zrovna vemu. Tak. A asi takhle už zůstanu. Kamo, Bibi, dej ho. Kamo, ty jsi strašná, Bibi. Ty se ani nedala jeho. No, daj se navzájem. Tak. Jo, dobrý. Na prvním místě. Takže první brawler. Hotovej. Tahle ikonka, ta se mi... Ne, to je spray. Sorry lidi. Tenhle spray je pěkný. Další brawler bude na příští video bude Mortis. Zanechte si like a odběr. Čus!